tatička. Já nejsem volnej, promiň. No jo, mám vztah teď den, víš. Ale hleď, když se domluvíme, mohli bychom si trochu ulítnout. Ona to nějak moje holka pochopí. Barboro, že ty se tam zase díváš na nějaký film? Ne, já tady mám penál, vidíte, tady je penál. I hned to vypni. Tady je jenom penál, vidíte? Penál. Penštolko, já se omlouvám, já zapomněla učebnici. Penštolko, já se omlouvám, já zapomněla sešit. Penštolko, já se omlouvám, já zapomněla domácí úkol. Penštolko, já se omlouvám, já zapomněla žákovskou. Cože? Tahle ta furie dostala jedničku? A to ani neví, jak se řekne anglicky pens? A ona dostala jedničku a dostala trojko? No tak to jako ne, Penštolko, to ne, to ne! Thank you.